samozřejmě začíná třetí set prvního utkání. Stav po 2-0 pro domácí. Takže po třetím setu stav 1-0 pro domácí. Yeah!
závěr třetího setu, čas pro domácí 20-14. Takže třetí set, stav 22-14 pro kuřínské hráčky. Teda 15-23. Takže mnoho setbolů, matchbolů. Takže konec prvního zápasu, ve kterém domácí hráčky do domácího kuřím nad hostujícími do domu Brno 3-0.